Dobře. Dobře. Já budu natáčet vaše karamboly. A tady se Martin kutálí z kopečka. Z kopečka. A právě se mu motá hlavička. A právě Martin spadnul. A tady dostanete na karambol. Máte karambol nebo učiní zázrak? Má před sebou šutr. Dá ho? Dá to? Oh my gosh! A pojď teďka bude karambol. A teďka bude náš pan karambol. Náš pan karambolista, který padá na každém kroku. A teďka Standa, který tam dal kotrmelec. Dej kotrmelec! Hej, dej kotrmelec! Hej, natočíš mě jak válem sudy. Natočíš mě. Co? A tady vidíme, jak se oba dva perou. Mám do toho jít já. Sednu. Stoj. Martin, točíš mě jak válem sudy z kopce. Škoda. Aspoň mám video o vás. Jak válíte sudy, nebo jak si vysekáváte, nebo jak vám to jde. Pak ukážu Dominikovi. Tvé mě seriózně tady zachce. Viděl jsem. Zachytil jsem trochu na kameru, jak si dopad. Jo. Ne, co dělá? Tady by možná, že šel dobře stát. Ano, dobře, tady mám být. Dobrý. Stáňo, tady dobře stát. Dobrý. Můžeme. Dobrý. To je fakt gumová ta skála. A teď se uvidíme, až to budou zkoušet. Já vím, teď mám černou obrazovku, ale ruce. Už. Hej, tady by se mohl natočit i video o parkouru. Jestli má někdo z vás YouTubeový kanál, no, tak by si o tom mohl natočit video. To je zadáčo, ještě ti platěj. A jak se to Stáňo dělá? To bych nedělal. Já se bavím, že bych na to něco pokazal. Ani nechci. Já bych tam furt dával nějaký píčoviny, vole. A potom jsem se v jednom díle jako... Můj kanál bude mít 10 000 zhlédnutí, tak to dostáváš penízky. Mani. Kolik? Dejme tomu, že milion zhlédnutí. 30 000. A 500 000 krát třeba? To máš dobrý. A kolik máš lajků a kolik dislajků na nějakém videu? Kolik máš? Ne, kolik máš nejvíc lajků? To je dost? Ale já na to spíš natáčím parkour videa. Ale víš co, já kdybych měl YouTube kanál, tak bych tam spíš točil, jak se rozsekávám. Já, kdyby jsem měl, že jakože skočím z jednoho stromu a jakože se zabiju. To by na to video začali dávat disliky. A ještě by tě nahlásili. Ještě by tě nahlásili, že šíříš násilí. Hej, jsi vzhůru? Standa spí. Mimochodem, video natáčím už 4 minuty 50. Nebo nemám YouTubeový kanál, škoda. Škoda, že mám YouTubeový kanál, já bych chtěl
Já bych vás natčil, který házíte bekasou. Já nevím, co to je, jak jde. Kyši na moucen cash, no. Kreše? Ty jsi kreš? Kreše, takže krešneš. Čau, Stando. Bude před ksichtem. Hej, haló, jsi někdo vzhůru? Super. Kolik je hodin?